Ahoj lidičky, vítám vás u nové série Blaster versus Blaster. Dneska se budeme dívat na elektrický versus mechanický blaster, alias Retaliator versus Strife. Tohle jsou nejvíce typické blastery pro svoji kategorii. Mezi mechanickými je to Retaliator, mezi elektrickými je to Strife. Ty blastery jsou extrémně podobné, jelikož to tělo je téměř stejné a ten princip, jak ty blastery fungují, jsou taky velmi podobné. Až na to, že samozřejmě jeden je mechanický, jeden je elektrický. Nejdřív si povíme nějaké základní rozdíly mezi těmito blastery a pak si povíme, pro koho který blaster je určený. Začneme s mechanickým blastrem. Mezi asi jeho největší výhody je to, že je tichý. Pokud z něj chcete střílet, tak ta samotná střelba je poměrně tichá. Nevýhodou je, že ten blaster musíte při každé střelbě jednou nabít. To znamená, pokud chcete jednou vystřelit, musíte jednou ten blaster nabít. Pro ukázku chci jednou vystřelit, to znamená, musím chytnout závěr, nabít ten blaster. A potom mi stačí zmáčknout spoušť a můžu vystřelit. Výhodou je, že takhle natažený blaster můžu nechat nějakou dobu. To znamená, můžu si ho nabít, jít někam hrát a ten blaster může být nabitý. A když budu potřebovat vystřelit, tak prostě jenom zamířím, zmáčknu spoušť a ten blaster okamžitě vystřelí. Nevýhodou tohoto systému je, že čím delší dobu necháte ten blaster natažený, tak tím jak kdyby víc kazíte tu pružinu. Pokud například necháte ten blaster natažený a dáte ho do skříně a uložíte ho dejme tomu třeba na půl roku a po půl roce ho vytáhnete, ta pružina může být tak stlačená, že ten blaster nemusí ani střílet. U některých, obzvlášť těch starších, třeba z N-Strike série blasterů, je to celkem pravidlem, že ty pružiny jsou celkem slabý, rychle se oslabí a ty blastery prostě, když na ně člověk zapomene, nechá je nabitý někde ve skříni, tak se poměrně rychle zničijou. Obrovskou výhodou tady u těch blasterů je, že nepotřebujete žádný dodatečný zdroj energie, to znamená, nepotřebujete žádný baterie a ty blastery vám budou fungovat do té doby, dokud se vám nepokazí ten vnitřní mechanismus nebo něco uvnitř toho blasteru. Což je celkem velkou výhodou oproti elektrickým blasterům, protože tam bez problémů uprostřed hry vám můžou prostě dojít baterky. Poslední věc, co se týče mechanických blasterů, je taková nevýhoda. Tady ty blastery bývají celkem dost náchylný a citlivý na šipky, které dovnitř dáváte. V případě, že máte o něco málo tenčí, anebo naopak tlustší šipku, ten blaster ji nemusí akceptovat, ten blaster ji nemusí vůbec vystřelit, anebo ještě hůř, ta šipka se uvnitř zasekne, nějakým způsobem se roztrhá a ucpe vám blaster. A uprostřed bojiště v podstatě spravovat ten blaster není zrovna nic příjemného, když tady musíte vyndat nějaký smuchlaný canc prostě roztrhané šipky. Tady ty blastery všeobecně, ty mechanický, tady s tímhle mechanismem, kde máte zásobník, ne ty, který se plní předkem, jsou všeobecně hodně citlivý na ty šipky, které tam dáváte. Takže to je věc, na kterou musíte myslet. Prostě do toho nepoužívejte hodně ohrany nebo poničené šipky. Tak a teď jdeme na elektrický blaster, tady na ten Strife. Velkou výhodou tady těchto blasterů je to, že poměrně rychle střílí. Oproti manuálním blasterům tyhle mají mnohem rychlejší kadenci střelby. Co je ale celkem velkou nevýhodou, že jsou na baterie, takže jsou poměrně hlučné, protože mají motorky, které musíte roztočit. Takže to než vystřelíte oproti manuálnímu blasteru o mnohem pomalejší. Nejdřív musíte roztočit motory a až potom můžete zmáčknout spoušť, ten blaster vystřelí. To trvá a mnohdy to může stát váš život během hry. Pokud ale máte velice silné baterie anebo nějakým způsobem ten blaster upravený, ten blaster dokáže střílet extrémně rychle. Oproti manuálním blasterům neuvěřitelně rychle. Malá ukázka toho, jak střílí elektrický blaster. A teď pro porovnání mechanický blaster, opět zásobník s 10 šipkama, takže stejná kapacita, stejný množství šipek. Ale asi největší nevýhodou tady těch elektrických blasterů jsou ty baterie. Což je současně i tou největší výhodou těch blasterů. Díky těm bateriím ten blaster střílí extra rychle, má vysokou kadenci, ale taky ty baterky stojí dost peněz. Celkem rychle se spotřebují, protože ten blaster dokáže ty baterky prožvíkat během jednoho dne hraní, pokud hodně z toho střílíte. A to se postupem času celkem dost prodraží. Pokud tenhle blaster používáte, dejme tomu po dobu jednoho roku, je to váš hlavní blaster, úplně bez problému prožvíkáte, dejme tomu 50-60 baterek, záleží jak často chodíte hrát. A 50-60 baterií vám dá dohromady mnohem vyšší cenu, než je cena samotného blastru. Takže musíte počítat s tím, že když kupujete elektrický blaster, musíte připočítat tu cenu těch baterií k tomu blastru, protože zaplatíte za baterky celkem hodně, obzvlášť když kupujete kvalitní baterie. A poslední věc, takovou řekl bych pozitivnější oproti těm manuálním blastrům, je, že ty elektrické blastry, třeba jako je Strife, jsou mnohem víc tolerantní k těm šipkám, které používáte do toho blastru. Můžete tam použít větší šipky, menší šipky, trošku zmuchlanější šipky, všeobecně tady ty elektrické blastry s těmi kolečkama, co jsou plněny zásobníkama,
přijmou mnohem víc šipek než ty manuální, protože ty manuální jsou víc choulostivý k tomu, jaký šipky tam dáváte, ty elektrický mají mnohem větší toleranci. No a co se týče výkonu a celkového dostřelu těch blástrů, ty blásty jsou na tom hodně podobně. Pokud máte novej bláster, tak vám dostřelí stejně jako dobře v podstatě zachovalý Strife. A stejně tak, když máte hodně vybitý baterie tady v tom Strifeu, tak střelí zhruba stejně jak hodně opoužívaný manuální bláster. Takže v těch nejlepších formách střelí stejně tak v té nejhorší formě, třeba už hodně použitý nebo se slabýma baterkama, s použitou už pružinou nebo s oslabenou pružinou, střelí taky zhruba stejně. Takže ten výkon je hodně podobný. Co se týče přesnosti, záleží, jaký šipky používáte, jelikož oba dva blástry dokážou střílet hodně přesně a stejně tak, pokud používáte špatné šipky, tak dokážou střílet hodně mizerně. Všeobecně ale řečeno, každý tady ten blástr je nejlepší v té svojí kategorii, takže tohle je jeden z nejlepších blástrů v manuální kategorii a tohle je jeden z nejlepších blástrů v té kategorii elektrických blástrů. Takže je jedno, který si koupíte, protože oba dva jsou dobrý. Ale jak říkám, každý má trošku jiný silné stránky a slabé stránky. Takže chce to asi si uvědomit, co chcete od toho blástru a podle toho si vybrat. Protože když koupíte jeden nebo druhý, tak jste neudělali špatně. Oba dva jsou dobrý. Ale jeden je vhodnější na něco, ten druhý je vhodnější na něco jiného. Takže je důležité si to uvědomit. Jinak budu rád, když mi dáte dole v komentářích pod videem vidět, jaké blástry byste chtěli vidět v dalších epizodách. Pro tohle video je to všechno. Mějte se fajn a uvidíme se třeba zase příště.